c'est vrai. Kde je, nebo co se děje? Išo, do prdele, co je? Je na sále. Protože jsem tvůj skutečný příklad. Vidí, že my nebudeme jezdit v parku s kočárkama a rád si na pesku ještě zjistit. Jo, já už to vidím. Co vás záříte? Ten blázen je taky snesitelnější, co je s váma. A proč si za ním nejel už dřív? Já to nemám úplně rád, když se lečí kamarádi. Takže za ním jedeš teď. Detektivku. Vidíte tě.